Kevine, Kevine, podívej na mě, dneska se z nás staly červy. A, ne, to není kočka, my jsme červy, žádný kočky dej sbe. A podívej, tady můžeme žrát nějaký tady tohle jídlo a tím pádem se budeme zvětšovat, podívej. A možná pak se budeme navzájem muset zabíjet, aby jsme byli úplně ti největší. Jo, já už jsem celkem dlouhý, podívej se na mě, Alexe. Já to vidím, jsi hodně dlouhý. A počkat, já teďka musím přijít na to, jak se žrat ostatní. A, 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 to nejde. jo, tak možná musíme být ještě o trošku větší. Jo, a kdo je tamhle to vzadu? Mají Majte, to seš ty? A, a já nejsem moc čerf, mě zůstalo tělo. Z tebe se normálně nestal tak hezký červ jako země, podívej, já mám jenom tady tuhle hlavu, mám na sobě sluchátka a jinak nemám nohy a ty máš tělo, ruky a všechno. Ty, já nevím, proč se krále, vůbec si to nevadí, aspoň můžu takhle pleskat po hlavě, děkuji, tohle rukou. <laughs> jo, ja, to je vlastně pravda, ale musíme tady sežrat nějaký tady tohle jídlo a budeme se tím pádem zvětšovat. OK, a pak můžeme jít. Oh, tady to je! Ale tady můžeme bojovat proti ostatním lidem, podívejte se na to. Akorát, já se bojím, že tam umřu, na nic jdu se tam podívat Tak, skvělý Ou, oh, a tady jsou nějaký jablíčka A ty přidávají mnohem víc, kluci, pojďte tady semka já nejdu, já, už tam já tady na vás čekám asi žeru vás tady, nebojte se. Vůbec se nemusíte ničeho bát a počkat, počkat, tady tahle je větší jak já. Podívejte, jak jsem rychlej, kluci. Mm, já tě nevidím. Já jsem přímo tady. Ne, ne, že mě budeš žrát, protože vypadáš vůbec větší než já. Oh, tady jsou nějaký dortíky. Ne, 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 kluci, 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 kluci. Hele, musíme být spolu, co vy na to? No a jak tady někoho se žeru? No, no tak zkus na ní zautočit a uvidíš, co se stane. Já nevím, já jsem ještě to neskoušel. Hmm, já se to bojím, co když sežerou oni? No, no, tak tě sežerou prostě. Tak budeš uh, největší nubák. Hele, já si tady budu rozhodně šrát tady tyhle jídla, které tady jsou, protože přidávají mnohem víc, než když jsme tam venku, což je skvělý. Takže uh, potřebujeme se hlavně to nejvíc zvětšit. To je dnešní cíl, budeme úplně největší červy. Ne, uh, maj ty umřel, maj ty umřel, <laughs> nubák. Já si taky umřu, tady tahle jde po mně. Ne, dobrý, nechala mě být. skvělý, skvělý. Dobrý bude, když se budeme vyhýbat těm úplně největším červy červům. Mm, to já bych ho chtěl zabít, jak ho zabiju? No musíš být větší jak ona pravděpodobně asi, ale což se mi zatím vůbec nedaří. Ale víš co, já asi půjdu teďka zase zpátky ven, protože já se tady začínám bát, jí tady hrozně moc těch červů, podívej mi na to Kevina. Jo, je tady fakt hodně. Tak hele, já se takhle boostnu rychlost, tak skvělý a dostanu se tady semka, dobrý, půjdu tady za Mighty. Mighty jsiš tady někde? tady zase farby bá, má, zase mám úplně málo. Jo, já jsem zapomněl na to, že vlastně tady už mě nikdo zabít nemůže. Tak jo, kolik přidávají tady tyhle jídla? Docela dost. Už mám level 13 a jsem veliký docela dost už. Ale tady tahle, tady tahle, tu tady tahle žíža, nebo tenhle čar okay, už má level 30, 36 dokonce, mají ty, ty seš úplně maličkej jo, protože mě zabila, nechápu, proč jsem byl větší jak voda. Uh, uh, jo, a co je tady tohle? Tady nám to bude automaticky jíst, což je úplně dobrý, protože vlastně nebudem nic moc muset dělat a bude nám to tady automaticky jíst, ale je tady hrozně moc lidí, takže nevím, jestli se to úplně vyplatí. Já tam možná půjdu, protože se mi nechce to jíst, bude. já to chci, aby to dělal sama. Hmm, tak jo, tak se tam klidně běž. A já jsem koukal, kluci, že ne, co, co, to udělal, viděl z toho, on normálně chytnul tady tenhle. <laughs> Cože, jo, já jsem to viděl ale on mě je chytnul nějak s tím ocasem. Jo, jo, jo tak to je mimozemšťan. Můžeme si normálně změnit skin kluci, takže já vlastně nemusím být tady tenhle béžový, ale můžu mít jinakší barvu, což je pro mě úplně jasný, co budu. Já budu modrá barva. Tak, skvělý. Tyjo, proč, proč, proč se to nezměnilo? Proč jsem furt stejnej? Uh, tu já nevím, ale já si tady můžu použít nějaký červeno-bílej, tak to si vezmu. Jo, už to mám, už to mám, <laughs> už jsem modrý. Wow, to vypadá hrozně dobře. Teďka už to na mě docela sedí, akorát uh, zbarvilo mě to i moji hlavu, takže já jsem teďka celý modrý. Uh, já jsem si teďka znovu zrodil. Uh, co to přidá, když se znovu zrodíme? Uh, podle mě ti to přidáte, že budeš dostávat víc z toho jídla. Jo, to je pravda. Jo, dává to víc jídla. Hele, já musím ještě získat dva levely k tomu, abych se znovu zrodil. A pak uh, se můžu znovu zrodit a budu určitě největší. A pak půjdeme rozhodně na velký souboj, kluci. A všechny tam porazíme. Já porazím i vás. Uh, no tak to teda ne, my porazíme úplně všechny. Nebo hlavně já. <laughs> no to určitě, to se ještě uvidí. Ach jo, tenhle mi sněl tady tohle jablíčko. No nic, ale tady je tenhle hamburger. Dobrý, už mi chybí jenom jeden level k tomu, abych se znovu zrodil. Tak, skvělý, teďka už jenom sežeru tady tenhle ananas. E, jo, tady nahoře mi to vlastně ukazuje, kolik toho jídla ještě musím sníst. Kolik máte vy level? já mám teďka sedmičku, osmičku. Je mi tady píše level 12. Jo, ty jsi level 12. OK, já se můžu znovu zrodit. Tak, bum, znovu zrodím se. A tady to je napsané, co mi to všechno přidá. Jo, takže se vlastně potvrdilo to, co jste říkali. Bude mi to dávat víc jídla, takže já se znovu zrodím, to se určitě vyplatí. Tak, a já se jdu podívat, kdo je první. Kluci, ten první má velikost 118, to je strašně moc. A tady majte. A to je moje, hej! A tady další barárek, a cohle taky moje? Ne, nech mi taky něco, nech mi taky něco, to je... a, sakra, já nemám vůbec nic, vy mi to tady už jenom kradeš. Ne, probíj, si, nebudu krást. Já si chci dát aspoň nějaký jablíčko nebo něco. Tamhle vidím banán. Oh, ne, zase mi to tady někdo vzal. Tady je hrozně moc těch červů. Kevina jsem tady docela dlouho neviděl. Kevin, kde seš ty? Já jsem na tom ostrově, kde to je za tebe. A, jo, a tady koukám, že je nějaký ještě další ostrov. Hele, jmenuje se to Mount Food, což znamená, že jo, že hrozně moc toho jídla, tak je přímo na té hoře, která je tady. Takže kluci, víte, co já tam jdu. Já se tam jdu podívat. Jediný, co na to potřebuji tak je to, abys byl aspoň jednou znovu zrozený. Takže i kluci, já si myslím, že se vyplatí sem kají, protože tady je úplně hrozně moc jídla. Oh, ty jo, jo, tak tady je mega moc jídla. Tak doporučuji jít tady semka. Tak já už mám hnedka level 11 prostě, protože jsem tady sežral toho hrozně moc. Oh, tak, dobrý, vezmu si tady tohle. Akorát jediný problém je takový ten, že musíš lézt tady nahoru, což není vůbec jednoduchý, jak seš ten červ a nemáš nohy. Oh, oh. Dobrý, dobrý, ale dokážu hopsat, což je skvělý. Kluci, pojďte tady za mnou, budeme tady nahoře úplně. Ne, je to tady do všechno sežrát. <laughs> no co, já to tady všechno sním. A ty jsi tady, už tě vidím. O, oh, máš hodně pěkný skin. Tak jo, kolik už mám level? Já už mám level 19. Já už jsem hodně velký. A teďka je tady hrozně moc jídla. A on mi to všechno vezme. Ne, to snad ne. Oh, já jsem mohl mít hrozně moc jídla, ale on mi to tady všechno ukradl. No, tady má někdo tu velikost 50 jo. Hm, ukaž mi, jak vypadá velikost 50, kde je? Tady je. Jo, ta má velikost 50, ale nepřipadá mi zase tak velká, jako i když oproti mě je hodně alká. Jo, tady je lídla. Wow. Já si myslím, že teďka je čas na to se jít podívat uh, do té arény, kde se bojuje. Protože já bych chtěl hrozně vědět, co se stane, když někoho s ním možná se zvětším prostě dvakrát tolik, že jo. Podle mě z něho vypadne všechno to jídlo, co sežral. Hm, nebo to je pravda, což je uh, hrozně dobrý a vyplatí se to. Takže kluci, Uh, půjdete se mnou někdo? ne, já se tady chci pořádně najít, mám strašný lát. Oh, ty jsi šnubák, mají ty pojď se mnou. Já jsem se teďka znovu zrodil. jo, dobře, dobře, tak jo, hele. Já jdu tady semka, tady tahle má level 32. OK, tak to ne, to si musím dávat pozor. Tenhle má level 38. My jsme ještě hrozně moc malí červy na to, aby jsme semka chodili. Já půjdu radši zpátky. Jo, já, já tady pořádně se na párby, a už mi to dává pořádný rakety, jak jsi se znovu zrodil. Já se podívám, co znamená ten, to suprový znovu zrození, který je tady. OK, to ti přidá hrozně moc toho. Akorát to podle mě bude stát nějaký Robux. Ne, na to potřebuji level 36. A já mám teďka level 22. A vy jste furt na té hoře. Já jsem se teďka znovu zrodil znova. <laughs> ty jsi hrozně malý, ty jsi úplně prťavej, ale máš pravdu, ty jsi už znovu zrodil a já, já jsem se znovu zrodil jenom jednou. O, oh, tady je vždycky hrozně moc jídla, kluci. Běžte do těch jeskyň a tam je toho hrozně moc úplně. Mížím. Mňam, mňam, skvělý. Tak dobrý, za chvilku se taky budu moc znovu zrodit. A tady nějaký diamant. Kevin, nech mi to tady. Ne, ne, nechám. Já jsem teďka strašně malý. já jsem se tady úplně zasekl. Jo, a vezmu si tady tyhle jablíčka, které tady jsou mňam, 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 ty jsou tak dobrý. Skvělý, tady tohle si ještě vezmu. Tak kdy se budu moc znovu zrodit? A už můžu. Bum, znovu zrodil jsem se a jsem sice zase strašně moc malý, ale teďka už se budu zvětšovat mnohem rychleji. Ej, jo, to je úplně dobrý. Teďka se zvětšuješ fakt hodně rychle. Protože já teďka s ním jenom tady tohle jablíčko a hnedka se prostě zvětším, hnedka mám level up, což je je úplně skvělý. Tak jo, dám si tady další, další tady tyhle jablíčka. Tak nebo rovnou půjdu přímo tady do té hory a podívám se, jestli se tam neobjevilo nějaký další jídlo, protože tady přímo tady v tomhle tunelu, tak je toho jídla vždycky hrozně moc kluci. Já no vím, já i... jsem teďka to dříve ah. <těk> No jo. Já jsem teďka toho snidl hrozně málo a mám už 12 level. Jo, fakt se to vyplatí. Jo, já tady teďka v tom tunelu žeru úplně všechno a už jsem úplně strašně moc velký level, jsem 26 level. No, ale já jsem tam teďka byl v tom tunelu, takže tam určitě žádný jídlo už nebude. Uh, ne, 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 bylo tam. No, takže se tam hnedka objevilo. OK, tak já tam budu čekat. A vždycky, když se tam objeví, tak to hnedka všechno s ním. Jo, už tady hnedka zase je. To je dobrá taktika docela. Tak. Jo, je tady toho fakt hodně a navíc nemusím lézt na tu blbou horu, protože jako, jako jsem prostě červ bez noh a bez, bez rukou, takže to se nahoru skáče úplně hrozně blbě. Jo, to máš pravdu, já ani nevím, jak ten červ jako skáče. No, to je taky na druhou stranu pravda, i když, když máš hada, tak had taky dokáže docela vyskočit, on dokáže zvednout takovou tu hlavu. Jo, ale to je proto, že má strašně moc svalů, tady to nevypadá, že máme svaly. A, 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 jo, ale i tak dokážeme skákat, takže já bych si úplně nestěžoval, a docela se bojím, jak je velký Mighty, protože Mighty je nějak ticho, tady jsi Mighty, kolik máš level? Já jsem znovu teď Takže ty se znovu zrodil už třikrát, tak to budeš za chvilku úplně velký. Já se jdu podívat, kolik má ten největší. Ten má fakt furt stále 118 a nikdo ho nedokáže dohnat. Největší druhý, tady má 40. A myslím si, že my budeme ti, kteří rozhodně doženou. Ha, kluci, já možná půjdu tady sem na ten ostrov, kde ti to přidává to jídlo automatické. Mě už to nebaví tam být na té hoře. No ale podle mě ti to tam přidává vodost míň. To jsou nějaký malý sousta třeba. Hrozně malý jablíčko a tak. A, to je jedno, ale přidává ti to automaticky nemusíš nikam lozit. A, a, hele, já půjdu tady semka a půjdu sem mrknout, jestli náhodou. A tady tohle bych mohl sežrat. Jo, snědl jsem někoho. Skvělý. A mám kolik level 25. Wow. Oh, dobrý, to se docela vyplatí, když tady někoho s ním. Já s ním tady to hodlám. Potem, potem. N co, jak to, že mě snědlo? Já to nechápu. Asi byl další jak ty, Alexe. Podle mě, jo, už to asi chápu. Já jsem do něj totiž nalídnul přímo do tého, do tého, toho jeho těla. A tím mě asi zabil, nebo já nevím. Ale naštěstí mě to nevzalo všechny ty moje body, který mám, ty moje levely. Takže jsem furt stejně velký. No tak to máš dobrý, Alexe, to je v pohodě. Tak jo, hele, já budu tady semka zase. Přímo tady, k té velké hoře. Protože tam si myslím, že to je úplně nejlepší. Myslím si, že tam to přidává úplně nejvíc jídla. Já tady to přidává nejvíc jídla, proto tady jsem. Ha. Hm, takže jsi tady jediný. Wow, dobrý, dobrý. Oh, zase to tady projedu všechno, tady je hrozně fakt moc jídla. To je paráda, kolik mám. 26 level. Ha, tady zase někdo je, tady to všechno vyžírá. Ha, to jo, to je tak skvělý, jak jsem hrozně rychlej. Wow, a tady je kolik toho. A tady toho bylo docela málo. A tady je hrozně moc jablíček. To si vezmu všechno. Jestli mi to tady tenhle žlutý červ nevezme. Za chvilku se budu moc znovu zrodit. A majty, majty, prosím tě, co tady děláš? To je moje tady, to je moje jídlo. Ne, to je to je moje. Ne, žádný takový, to je moje jídlo, nebudeš mi to tady krást. Tak, dobrý. A můžu se znovu zrodit. Bum. Wow, už jsem se třikrát znovu zrodil, to už je hodně dobrý. Teďka už budeme hodně velcí kluci. Já, já už jsem se s tím zrodil čtyřikrát. Jak jsi to udělal? Já jsem prostě dobrý. Jak to, že už čtyřikrát? Já teprve třikrát, ale bez tak ty jsi začal dřív, že jo? Co, tak to, to není pravda. Jasný, bez tak jsi začal dřív, to je úplně jasný. Tak jo, hele, já s ním tady tohle, kolik už mám, už mám level 8, dobrý, parádička. Já chci mít mnohem větší level, nedá se to tady někde koupit? Chci být větší. Co si můžu kupovat za ty diamanty? Uh, podle mě si za to můžeš kupovat ty skiny. Uh, jo, to je pravda. Počkej, jak já se podívám, jaký tady jsou prostě placený skiny. O, oh, tady tohle, tohle je placený už. OK, ale tohle bych si mohl koupit. Tohle je dobrý, já si to koupím. Já jsem teďka bílo-modrej červ, kluci. Uh, já jsem červeno-červenej. A <laughs> uh, maj, ty, ty jsi úplně ten klasický. Já jsem červený. Uh, jo, ty jsi červený. koup si tak nějaký ten vzácnější skin trochu. To pak vypadá opravdu líp. Je, yeah, za chviličku, já tady teď teďka farbím. Mm, jo, to víbe, že tam farmíš, protože už máš hrozně moc znovu zrození oproti mě třeba, se mi vůbec nelíbí, tak kolik už toho mám. O, oh, už mám level 15, nebo velikost 15, což je dobrý, což je dobrý, ale půjdu asi zase na ten ostrov, tam si myslím, že to je hodně skvělý. Já půjdu na své oblíbený místečko, a to je přímo tady, tady tahle jeskyně, tady je vždycky toho hrozně moc úplně. A tady je nějaký ten diamant, kolik jich mám, jenom 12. tak podle mě budeme dostávat nějaký ty diamanty za to, že někoho třeba zabijem. Ne, ty diamanty dostáváš, když se znovu zrodíš. Jo takhle, tak toho jsem si nevšiml. OK, dobře, tak jo, takže ty už jich máš docela dost, protože se znovu zrodil čtyřikrát, že jo? Ne, jo, a za chvilku se znovu rodím pětkrát. <laughs> Cože? Ty jsi bez tak našel nějaký místo, kde je toho jídla hrozně moc, že jo? Uh, ne, já jsem furt tady na tom ostrově. Uh, uh, dobře, dobře, tak jo. Ha, já jdu tady sem nahoru, tady je to hrozně moc. A tady někdo je u toho, tak to se mi nelíbí. To já mu tady všechno vezmu takhle, tak... Jo, on tady jen tak prostě stojí a asi usnul. Takže já mu to tady super tajně úplně ukradnu. Oh, teďka jsem toho snědl hrozně, ale fakt příšerně bod. Tak já z toho budu úplně tlustý. Ah, dobrý dobrý, Kdybychom z toho měli tlousnout kluci, tak jsme podle mě úplně nejtlustší na světě. Ja, to je pravda. <laughs> jo, a to by bylo vtipný. <laughs> to by bylo hodně vtipný, ale naštěstí v téhle hře to funguje tak, že uh, čím víc toho sníme, tak tím další jsme. Takže ještě, že tak dobrý a už mám velikost 27 a myslím si, že se teďka půjdu podívat asi na to bojiště a půjdu tam zkusit zabít nějakého červa. Tady tenhle má větší velikost než já. Tak jo, hele, já potřebuji sníst tady tyhle jídla, které přidávají podle mě vodost víc. Jo, tohle přidalo prostě 24. Nejvíc jídla fakt to přidává přímo tady, kde se bojuje kluci, takže doporučuji vám jí tady semka. Jo, tak já tam do. No, ale ty budeš větší jak já, kolik máš velikost? já jsem 26. -ka. 26, -ka, dobrý, dobrý, tak to tě můžu sníst. Kolik toho už mám? Oh, já už jsem toho snědl fakt hodně, a za chvilku se budu moc znovu zrodit. Dobrý, ale i ještě předtím tady chci někoho sníst. Kolik má tady tenhle? Tenhle má 28, tak toho můžu sníst, ale. Uh, musím ho nějak dohnat. Já počkám, až budu mít rychlost velkou a pořádně si ho obtočím jako pořádný had. A tady je Kevin. Čau, Kevin! Na, nazdár, Alexi. Uh, já mám takový nápad. Uh, já ti chci něco říct, pojď tady semka co ne nikam nejdu Pojď tady semka prosím já ti chci něco říct Tak pojď, co jak to že mě raz? E, jo protože jsem lepší jak ty Alexi <laughs> <laughs> To nedává smysl Počkej, tak já jsem ti asi vlítnul do toho těla Jo už to chápu už to chápu Tak jo ale teďka se vrátím a sešeru tě No to se vlastně ti nepovede. To se mi povede neboj se. Já jenom potřebuji větší rychlost, abych si tě hezky obmotal. Ono to podle mě funguje tak, že já tady potřebuji někoho dostat, aby se hlavou dostal přímo do toho mýho těla. Takže musím tady opatrně, tak? Tady s ním jenom tady tyhle všechny všelijaký věci. A tady tohle bych mohl sníst. Jestli se mi to povede. Uh, uh, co jak to, že jsem ho nezabil? Já to nechápu. Uh, sem, pojď sem, já tě chci sníst. Uh, proč ho nemůžu zabít toho červeného? já ho zabiju. A, a, co to, já to nechápu, oh, můj bože, tak počka, tak tebe teďka sežeru, ne, ty seš větší jak já, tak to nebyl, tak to by nebyl vůbec dobrý nápad. Jo, neskoušej si to na mě, protože já jsem rozhodně větší jak ty. <laughs> jo, seš větší, protože jsi mě snědl, já jsem myslel, že tě sním, ale místo toho jsi snědl ty mě, ach, jo, takže ej, já už si na tebe budu dávat větší pozor. Jo, jsi žnoubák prostě, Elixi. <laughs> no jasný, jasný, to si řekneme za chviličku, jakmile budu voda dost větší. Mají ty, mají ty tebe někdo snědl teďka? On <laughs> měl třeba o 10 levelů méně jak já, to nechápu. A protože ona to asi funguje jinak. Já nevím, jak to funguje, já jsem ho teďka úplně obtočil a ona, já nedokážu sešrat, já to nechápu. Nemáme být třeba, nemáme mít třeba zvýšenou rychlost nebo něco. Ne, Mně se to daří a tady zabiju úplně všechny, mně přijde. No, co? A ty máš zvýšenou rychlost nebo ne? No, nemám. No tak počkej, já to na to musím přijít. Dívej, teď, bych ho měl sežrat a normálně jsem ho nesežral. Mám se jako dostat tou hlavou kam k němu. No, já nevím, nemusíš se dostat k němu hlavou, musíš, aby se dostal tvoji hlavu do tvého otce. No, tak to se mi přesně stalo a stejně jsem umřel, já to nechápu. Já jsem normálně si ho obtočil, aby se dostal do mýho otcasu, a neumřel. No, jo, ale já to vidím, oni se tady taky neumřeli teďka. Mám být asi ještě vorost větší, nebo, nebo proč? A, co to je, on tady zkáže? Ne, on tě zabil! Jo, taky mě zabil. Ach jo, <sík> musíme být asi vodu větší ještě. No nic, já půjdu na své oblíbené místečko, a to je přímo tady. Tady toho je teďka hrozně moc, protože tady nikdo není. Není tady nikdo, kdo by mi to mohl vyžírat, což je dobrý, ale přidává to tady vodu dost kluci, fakt. O, oh, někdo tady teďka umřel, takže já jsem se hnedka takhle zvětšil. Někdo zabil! Majte, jak se ti to povedlo? Jak jsi to udělal? Ale to nový času. No ale dobrý, ale tak to jsem udělal taky několikrát a stejně nikdo neumřel, ale já to nechápu. Kevin, pojď to vyzkoušet, zkus nalítnout do mýho ocasu. A, a nebo ty zkus do mýho ocasu. No a dívej, neumřel prostě. O, oh, teďka jo, teďka jo, skvělý. <laughs> tak no, tak to já funguje. to nechápu, proč to nefunguje. já nevím, ale teďka zkusím zabít tady tohodle, jestli se mi to povede. Tak, opatrně, dobrý. Musím být fakt opatrně, ať nezabije on mě, ale to se mi snad povede, ne, já není kašlu, on se hrozně dobře vyhýbá, já zkusím zabít tady tohodle, tak, dobrý, e, co, jo, dobrý, zabil jsem ho, ale až teďka, dobrý, tak jo, hele, půjdu zabít teďka, zkusit tady tohodle, ale ten má, ne, ten má větší velikost, tak to není dobrý nápad, to vůbec není dobrý nápad, nebo tady tohodle zkusím, já si ho takhle obmotám a teďka bude, ne, co, co, oh, on mě zabil. Ach jo, já jsem si myslel, že ho takhle zabiju, ale nevyšlo by to vůbec. A uh, Mighty, ty tady máš celou tuhle úplně horu pro sebe, že jo? Ty, já to žeru a ty tady jsem karekoč! Moje. No a já jsi, poděl se se mnou trošku. Nepodělím, jdeš pryč. Oh, Mighty, uh, hezky uh. se zabil. A máš to ty, e, Ty ne, ne, ty jeden, ty myřižalko, počkej, teď zabiju tebe. Tak já jsem tady teďka někoho zabil, už mám level 33 a můžu se znovu zrodit zase, ale mě to baví teďka všechny tady zabíjet, takže já rozhodně tady asi počkám ještě a pár jich tady ještě zabiju. Ha, jo, na, na to musíš prostě přijít, ona to není vůbec jednoduchý někoho zabít. Ale když se to povede, tak je to skvělý. No, co, Jak mě zabil, viděl jsi to? Já viděl jsem to, nechápu to. Já zabil jsem se No, tak to tohle jsem fakt nepochopil, no nic. Každopádně, myslím si, že pro dnešní video by to bylo všechno. Dejte rozně like, odběr se mačkem. No a pokud jste další díl, tak to napište do komentáře. Helix, Kevin, a majte se s vámi učí, mějte se krásně a zatím, čau. Čau, čau. Čau, čau.